Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Pozorujte, kolik je hodin. Tak dobře, jdu pozorovat ciferníky. Když se je prohlížím, tak vidím, že všechny velké ručičky ukazují na devítku. Tak, i tady, tady a tady také. A všude je napsáno, že je tři čtvrtě. To znamená, že když velká ručička ukazuje na devítku, tak je tři čtvrtě. Ale nakolik? Malá ručička se blíží k jedničce tři čtvrtě na jednu. Malá ručička se blíží ke dvojce tři čtvrtě na dvě. Ke trojce tři čtvrtě na tři na čtyři, na pět, na šest, prohlédnu si, ano, tři čtvrtě blíží se k sedmičce, na sedm, výborně, takže my si to můžeme procvičit. Je tři čtvrtě na pět, velká ručička musí ukazovat na devítku, takže to je u B a u C. a aby to bylo na pět, tak musí běžet k pětce, tady běží k pětce. Zkusíme další. Je tři čtvrtě na jedenáct. Tři čtvrtě ukazuje tady a tady. Tady to je půl, tady to je celá. A musí běžet na jedenáctku. a no, tady je za jedenáctkou, tady běží k jedenáce. Možnost A. Zkusíme další. Je tři čtvrtě na osm. Takže nejdřív velkou ručičku. Tady je správně, tady je správně a na osm. Tady běží k osmičce. Tady už je za osmičkou, to je tři čtvrtě na devět. Tady je tři čtvrtě na osm. A ještě jeden příklad je tři čtvrtě na jednu. Tak, a teďka vy sami. Ukazujte. Výborně. Kdo ukázal? Možnost B, tři čtvrtě na jednu, měl správně, no a já si myslím, že ty další možnosti, anebo ty další úkoly dokáže už úplně sám a pozná, kdy je tři čtvrtě.